No? Už to skoro bude. Seš Polda? Z Denveru, jo? Jo, z Denveru. Ty někoho hledáš, co? Ne, jen pospíchám tady přes tu poušť, jako vy všichni. Je to tady dost plný, co? Tak se do toho dáme. No. Co jistě? Vy asi nemáte náboje, že? Trochu jsem se pohádal. Došli mi. Dík. To je to nejmenší, co můžu udělat pro kámoše. Jo, ale ty si nás tak přepad, kámo. Všechny si nás pořádně vyděsil. Víš, co ti řeknu? Když jsem viděl ten kanon, napadlo mě, že jsme všichni v háji. Hoši, tentokrát nás dostali. Hm? Oroď to opasky. Přivejte koně a jednoho mi osedlejte. Ty prase, vlastního fotra mi si voka. Proč ne? Teď si sedněte a buďte v klidu. Hej, ty fazole. Hele, chceš, aby jsme umřeli hlady? Dobrý, fazole. Který z vás je kuchař? On. Krásný. Dík. Tady. Ale nech to. Za to zaplatíš. Nejsi nic jinýho než mrzká hladová hyena. To chvala kuchaři za fazole. Byli fakt dobrý. Jo. Again we must travel on to nowhere, nowhere. Even when we were kids, we stood alone. All the things that we tried just never mattered. They all shattered, so we packed up and moved on. You've got
sun in the morning warms the cold night, cold night. What makes you go on to change your mind? How far down that road you've gone a long way from the first day when you picked up that gun. Turn the tables around, that good life can be found. You've got to be Trinity, Trinity stand tall. Trinity, Trinity stand tall. No tak, co je? Jsi bezvadný kůň. Dělej, Denvere, mám hlad. Ještě chvíli. Už to bude. Chudák kůň, musí tu někde být. A? Ruce vzhůru! Co jsi říkal? Řekl jsem ruce vzhůru! Aha, aha. Jestli chceš dostat kulku mezi oči, máš ji mít. Snad nejste od policie. A kdo jako? No, možná jízdní policie? Máš něco na svědomí, co, cucáku? Kolik na tebe vypsali? 500? No, zatím ne, teprve začínám. Ale soudce Fitzpatrick říkal, že jestli budu pokračovat, vypíšou na mě 1000. Teď to mám za 50. $50. Jak jsi to dokázal? To si kratku zata? Krocany. Ruce dolů, ty krocané. Klídek, nejsme fízlové. Sedni si. Mimochodem, neviděl jsi je tady někde? Ne, šli po mně, ale vzdali to, když viděli, že jsem to vzal přes poušť. To si mu tek na téhle herce? No, to zrovna ne. Ale je to dobrý kůň. Pak se na něj podíváme. Co je s ním? Je nemocnej? Ne, dostal ránu a od té doby je takhle. Kdo to byl? Hladový bůvol. Musela to být pořádná rána. Ztratil vědomí. Nikdy mu to moc nemyslel. To je pravda. Víte, slyšel jsem, že člověk se prej probere, když dostane stejnou ránu pěstí. Jo, taky jsem to slyšel. Vím to z praxe od mýho strejdy. Strejdy. Strýc dal otci pěstí tady do hlavy. Druhou ránu ho chtěl dodělat. Ale táta místo, aby umřel, se za chvíli probral a oddělal mýho strejdu, svýho bratra. A bylo to. Co kdybyste to zkusili? Kryj tebe, neboj se. Promiň, brácho. Ale třeba má ten cucák pravdu. Asi je pro. Hm?
Třeba to vždycky nejde. Jo, to jsem taky slyšel. Zvedněte ho a nechte toho. Jen klid tebe, myslím to dobře. Dej to sem. No tak, naschle a dík. Jo, za tvýho koně. Za co? Za tvýho koně. Potřebujeme ho. Nic proti tomu nemám. Jo, to jsem rád. Jestli bude chtít. Co tomu říkáš? Říká, že nechce. No a teď se asi bude střílet. Mám pravdu? Jo, máš pravdu, synu. Hele, šefe, můžu ho vyřídit? Jo, je tvůj. Škrábni ho a pošli ho pěšky domů. Hop. Hop. Dělej, jídlo už je hotový. To je ho na cucáku. Hop. Co je? Odhoďte fazole, opasky. Teď si sedněte a klídek. Počkej! To byly naše poslední fazole. Přece, kámo, nezbouchneš všechny. Páni. Nemůžeš nás přece jen tak zabít. Upřímně ti řeknu, že nevím. Já teprve začínám. Co se obvykle dělá v takových případech? Na tvém místě bych šel a na všechno zapomněl. Dělali jsme si srandu. Jo, jasně. To nejde. Víte co? Začněte se prát a vítěze pak nechám naživu. Tak dělejte. No do toho. Do toho, hoši. Jo. Hej, dávej pozor. Ten se tady hned tak neobjeví. Chudák Charlie. Myslíš přímo ve vaně? Přesně tak a bez legrace. Ještě slovo a nabudu tě jak ještěrku. Táto, jdi rychle pro vodu. Jo. Perlo, pojď sem laskavě. Mezek, porád musí otravovat. Porád mě volá. Jsi horší než Roy Sršňů, zrovna koupu bambína. A ty mě voláš. Když teď vyleze, nedostanu ho tam zpátky dřív než příští rok na jaře. No tak co je? Máš další záchvat? Skoro jsem ho dostal. Nic necítíš? Trinita! To se podívejme. Šakálek se konečně vrátil do starého dopěte. Jo, mysleli jsme, že tě ohlodali krkavci, kde jsi byl celou dobu, synu. Ve světě. Proč si mamince nenapsal? Protože neumím psát a vy neumíte číst. Dobrá vejmluva. Pojď se mnou, mám pro tebe překvapení. Yeah. No tak, tati. Hej, bambino, že neuhodneš, kdo se na tebe přišel podívat, co? Ahoj. Ten Lotr. Sakra, bambino, co pak nejsi rád, že vidíš svýho bráchu? Nesnáší tě. Víš, bambino má pravdu, Perlo. Ten zpropadený šakal přišel o celý stádo zatracených koní. Udělal bys to samý.
Raději připrav stůl a buď sticha. Jo. A ty, moje jehňátko, udělej mi radost a pořádně se umí. Ty odcházíš pryč? Jestli tu zůstaneš, tak jo. Tak s tím promluv, tati. Podívej, na tvým místě bych ho utopil rovnou v té vaně a máš pokoj, ne? Přece bys nevěřil nějakým kecům. Mami? Pokoj lidem dobrý vůle. Tak už toho nechte, hoši, a pojďte se radši pořádně najíst. Prohlašuji, že jsem v životě neviděla tak nesnášející se bratry jako tyhle. Rodinný pouto cítíte jen před katovou oprátkou. Tady. To je moje. To je krása, co? No, ale co to je? No vlastně ani nevím, lítalo to kolem. Asi orel. Možná. No, tak to tě... Nejdříve se musíme všichni společně pomodlit. Čerto, to zase jí pitomý náboženství. Co to se pořád sakra pleteš? To neříkej, tati. Svatá pan on na nebi. Byla si matka stejně jako já. A prý ti tvůj syn taky dělal velký starosti. Takže mě chápeš, když tě prosím, abys chránila moje chlapce. Spolíhám na tebe. Amen. Řekla jsem amen, čuňata. Amen. Počkej, Dívej se do svého talíře, sakra. je to žaludek. Napijeme se, hoši. No tak. Na zdraví, ať nás všemohoucí pán ochrání. Pána nech na pokoji. Asi teď zrovna jí, stejně jako my. Ať nás všechny ochrání. Dal mi to, sakra. Až skončí s tím chytáním vší, co takhle dát si ještě lahvinku. Prolejtý hrdlem. Hele, nech má mě ten žaludek. Nech jí svůj vlastní žaludek. Máme hosty. Kolik? 4. Mají šerifskou hvězdu? Ne, Jak vypadají? to nevím. Mají masky. Klid, kluci, postarej se o ně, drahá. Mám v sedle nějaký náboj navíc, mami. Jo, tak dávej pozor, když na něm sedíš. Podívejme se, koho tady máme. Svět je malej, co? Jo, a trochu přelidněnej. Odhoďte zbraně. Ty taky? Dobrý.
Dobrý, ale teď ven. Počkej chvíli, drahá. Zapomněl jsem. Dobrý. Jo. No teď ven. No tak, pohyb. Pohyb. Ty taky, tamhle. Ne, on je trochu... No chucmo, všimla jsem si. Helejte, madám. Otevřeš pusu, mladíku, a já ti tam vpálím ránu, hni sebou. Tomáš, udav se. Díky, lásko. Chlapci, otec vám chce něco říct. Ale nesmíte ho rozčilit, zdá se, že ho to bere. Jí moc rychle. Ne, to je normální záchvat. Ale podle toho zvuku, možná, že poslední. Přistupte k němu, hoši. Poslouchejte. Je docela dobře možný, že to moje šlechetný srdce, co nevidět dotluče a vydechnu naposled. Ale než odejdu, chci vědět, jak se o sebe dovedete postarat. Děláš mi starosti, synu. Dlouhá léta se už touláš. Touláš po světě a pořád nemáš pořádný řemeslo. Prý hraješ výborně karty, ale žádný nemáš. Neměl by se stát na kradení koní. To je bezvadný a těžký řemeslo. Dobrým zlodějem koní se nestaneš ze dne na den. Podívej se tady na Bambína. On to pochopil. I když se má ještě moc co učit, bude z něj jednou skvělej zloděj koní. A hoši, slibte mi, že odteď už budete vždycky pracovat společně. Co? Musíš se postarat o bratra. Je mladý a ještě neskušený. Nauč ho řemeslo. Ochraňuj ho, jako by to byl tvůj vlastní bratr. Děláš si legraci, já se musím chránit před ním. Udělejte tátovi tu radost. Dobře, dohlídnu na něj, ale buď bude poslouchat, nebo ho kopnu do zadku. A na ty tvoje sáně zapomeň. Dobře, jestli to chceš. Jo, já to chci. Dohlídni na něj. Je to ještě takový dítě s palcem v puse. Bez obav dohlídnu na něj. Perlo, to bych chtělo další whisky, nebo přines raději 2. Nejlíp dones další flašku. Co pak, nemůžeš sedět v tom sedle normálně? No, mě to tak unavuje. Kam jedeme? Na sever. A proč na sever? Protože to říkám. Mám právo to vědět, ne? Ne, nemáš. Budeš dělat, co řeknu, nebo s tebou končím. Už aby to bylo. Ale vzbuď se, máme práci. Vezmi si šátek. Proč? Pravidlo 1. Při přepadení do stavníku nebo vozu si musíš vzít šátek, protože tě nesmí nikdo poznat, jasný? Jasný. Chtěla by to delší páku. Co teď? Zase ho bolí bříško. Vyhoze. Bože můj. Schovej se do vozu, tak rychle! Pospěš se. Zůstaňte na místě, nikdo ani hnout. Správně! Chop se jich. Ty se jich chop! Řek jsem, popadni je sakra. Ale na co to střílíš? Chráním je. Ruce vzhůru. Varuju vás, pane. Kdyby je dal vzhůru, upustil by to dítě. Buď ticha. Dobrá,
teď nám dejte svý zlato a žádný voloviny. Máme jen svý ruce, pane. Přišli jsme na západ, abychom hledali práci. Hledáš práci? Tak už za tohle tě zastřelím. Jdi a prohledej úst. Prosím, pane, my nejsme... Ticho. Jak je starý ten kůň? Ruce vzhůru, nebo tě prostřelíme? Ahoj. Dobrý den, krásko. Dobrý den. Vy jste bandita? No, za těchto okolností asi ano. Ale my nic nemáme. Jsme jen farmáři. Vy jste jen... To je mi líto. No tak, hoď tam sebou. Zatím ahoj, tiše seďte a nemějte strach. Co tam, čertu, děláš? Co jsi našel? Nějakou starou paní, pár hadrů a starý chleba. Takhle to kolo nevyměníte. Už jsme tady 3 dny a tadyhle Ebenezer má zkažený žaludek. Jo, chápu vás. Musíme ho odvést do města k doktorovi. K doktorovi, jo? No tak přece máš nějaký prachy, ty ufňuklače. Prodáme vůz, když bude potřeba. To je směšný. Buď sticha a pomoz mi. Připraven? Jo. 1, 2. Rychle. Počkej, nezapomeň, že je tam ta stará paní. Hoď sebou laskavě. Jo, to je těžký kolo. Nejvyšší čas. Nebyl to zas až takový problém. Nezapomeňte to namazat a dát to do opravy. Dej mi nějaký prachy. Zacku. Můžu? Jistě. Děkuji, synu. Kdyby byl každý tak šlechetný jako Jo, vy. já vím, abyste se nechali přepadávat od rána do večera. Poslouchej, bambíno. Buď sticha, neříkej mi bambino. No, jak ti mám říkat? Nijak. No, Děkujem. tak naschle. Hni sebou. To bylo asi kvůli té staré paní, co? Heja! Odjíždějí? Vypadá to tak. Nejpodivnější 2 banditi, které jsem kdy viděl. To jo. Zatím je to dobrý, co? Je lepší, když se podíváš tamhle. Ale horší tamhle. Hlavně nesmíš vzbudit pozornost. Chovej se nenápadně. Jo, máš pravdu. Sleduj ty 2. Nějak se mi nelíbí. Vítejte do Taskozy, hoši, do místa, kde začíná skutečný západ. Jestli hledáte práci, zvolili jste správně. Ano, ano. Postarejte se o koně. Dej na ně pozor. Nechám si opravit pušku. Ty se tu mezi tím porozlídni. Vypadá to slibně. Takže, když se něco naskytne, neváhej. Bůh vám žehnej, bratři. Díky, veteráne. Uvidíme se v salonu. Na první pohled dost klidný město, co? Řekněte to ještě jednou a zakřiknete to. Proč? Protože je ve městě Wildcard Hendrix a on se nechá i se svými hochy snadno vytočit. Wildcard? Kdo je to? Karetní hráč. Profesionál. Je víc mazanej, než by měl štěstí, ale nesmíte mu to říct, je nedotklivej. Můžete se na něj podívat v salonu, jak hraje, ale nesmíte se mu dívat do očí. Mohlo by ho to rozčílit. Hej, pane, co vaše puška? Pojď půjdem. Víš, kdo to je? Wildcard Hendrix, profesionál.
Ale no tak, snad se ho nebojíš. Máš nějaký prachy? Teď se předveď, bratře. Končím. Co chcete? Rád bych, abych mohl říkat, že si se mnou zahrál Wildcard Hendrix. A co takhle v 5? Vyšší dává, že? Nejdu. Pas. Začínám na 30. Já na 60. Jsem venku. Mám šťastnou ruku. Podíváme se na vašeho kamaráda. Aha. Odborníku, co takhle s ním? Co? Začínám na 10. Zvýším na 50. Na 100, jestli chcete zůstat. Dvě. 2 pro mě. Pokračujte.
100. Když dovolíte, zvyšuju na 200. Co je? No, to není možný. Švindluje. Hraješ falešně. Myslíte? Myslím. Zvu tě na panáka, hochu. Když to koupíš, míň to bolí, když máš whisky v žaludku. Jo, ano. Dvojitou whisky pro pána, aby necítil vůbec nic. No tak dělej. Chceš to vidět ještě jednou? Na poprvé se to hned nepochopí. No už dost. Pochopil? Takže podle tebe je konec. Jo, podle mě jo. Najdu si tě! Dobrý, bratře. To je dobrý start. Hele, kolik jsme vyhráli? Chceš říct, kolik jsem vyhrál? Ty jsi prohrál. Tak dobrý, mám to u tebe. Proti Jo. Parkerovi. Přesně se sem hodí. Viděl jste někdy něco podobného? Díky, přijďte Dobře, zás. naschle. Nashledanou, pane. Ježkoj oči. Ježkovi oči. Ahoj. Povídám ahoj. Mluvíte na mě? Byl Jo, jsem... měli jsme štěstí, že jste přijeli, protože jsme vám chtěli poděkovat za to, že jste nás přepadli.
Tedy pomohli nám. No, ono to zrovna nebylo přepadení, byl to výkon povolání. Myslela jsem si, že nejste skuteční banditi. No, my nejsme banditi. Já vám to teda řeknu. Měli jsme zvláštní úkol, víte? Oh, vy jste tajní agenti? No, ano i ne. Ne zrovna tajní, ale... Koukejte, teď jste ve městě. Jestli váš otec hledá práci, přesně tady začíná skutečný západ. Ale není tu místo pro nás farmáře. Myslím, že pojedeme dál do Senoze. Senoze. Jo, Senoze. Senoze, tam je krásně, tam je opravdu krásně. Kdyby se to mělo opakovat, tak okamžitě Děkuji vám, doktore. Ano. No, nashledanou, slečno, hodně štěstí. Ne, počkejte, chtěla bych, aby naši věděli, že nejste skuteční banditi. Mami, tati, tady Ale ten chlapík. samozřejmě to je ten gentleman, který nám pomohl spravit vůz. Okamžitě jsme ho poznali, že ano? Ano. Jsme vám velmi zavázáni, pane. Myslím, že nám nemůže říct své jméno. Chápete, je to tajný agent a právě teď je ve službě. Jo, děje se tady něco nekalého a vláda tomu chce přijít na kloup. Proto jsme tady. Neříkejte to ale kapitánovi, on je velmi přísný. Nic neřeknem. Jak se vede? Práskli nás. Bez obav, kapitáne. My umíme mlčet. To je dobře. Jak se vede malým? Doktor říká, že nemusíme mít strach, že to je jen malá aerofogie. Malá co? Aha, tak tady tomu říkají takhle. No, děti na ní trpí často. Pár visek by mu to spravilo. Ano. Moc děkujem, kapitáne. Kež by byl každý tak šlechetný jako vy. Z dítěte by byl alkoholik. Nejpodivnější tajní agenti, které jsem kdy viděl. Prý se tady široko daleko nejlíp jí. Promiňte, pánové, ale musíte být členy. Kdo myslíte, že jsme? Každý se může někdy splést. Celá oblast. Tady jsou. Nuže? Nuže co, pane? Chceme jíst. Možná by si pánové přáli. Jo, rádi bychom si přáli. Tak tedy mohu vám navrhnout... Ne, nemůžete. Jen už nám přineste něco k jídlu a k pití. Víno tady pro pány. Stejně jsem očekával, že vláda rozhodne poslat sem k nám do města. Řekl jsem, abyste si nedělal starosti, Loperte. Zvědavost neničí jenom ženy. Ale vy neuvažujete Ne, o tom... neberte mě tak doslovně. Nebudete zabíjet tajné agenty, koupíte je. A ještě jsem nepotkal žádného, který by nebyl na prodej. Ano. Jestli to uděláte ještě jednou, koupíte ji. Voilà. Lov na Magdalenu s cibulkami, ledové kaštany, brambory na hrášku, žampionky. Doufám, že vám to bude chutnat, pánové. Co je na tom k smíchu, a?
Voilà. Voilà. No. No, to víte. Kláro. No tak. Zdá se, že to bude ještě snazší, než jsme si mysleli, pánové. Chateauneuf du Pape, pánové, velmi speciální víno. Dobře. Kláro, nedělej to. Co pak si neuvědomuješ? No to je dokonalé. Flirtuješ s nimi, přestaň. Přešvikující krávy. Neskutečné. Hanebné. Co by si dali, pánové, na závěr? Prosím. Chceš závěr? No. Tak závěr. Georgi? Mohu? Quantro, Kiraso, Grand Marnier. No, tak jak? Když ti to vyhovuje. Vyhovuje mi to. Všechno v pořádku, Georgi? On mu řekl, aby ty dorty zapálil, viděl jsem ho. To jsou flambované palačinky. Voilà. Jo. Hned zítra ráno s nimi promluvím. Přímé jednání je pořád nejlepší, pánové. No, už jedou.
Co vás tak zdrželo? Díky. No tak, pánové. Jak se vede, pane? Parker, James Parker. Tohle je pan Lopert, můj partner. Těší mě. Pane, představuji vám kapitána. Jo, tenhle kůň. Moc pěkný zvíře. Vidím, že jste expert. Já. Nože, pánové? Představuji si, že při vaší bystrosti už jste uhodli důvod k tomuto příjemnému společnému popovídání. Takže přistoupím přímo k věci. Nie. Mám na vás celkem jednoduchou prosbu, kapitáne. Abyste zkrátka přimhouřil jedno oko. Takže, kapitáne? A když přimhouříme jedno oko, vy... Přesně tak. Jediný problém je v tom, pane Parker, i když kapitán přimhouří oko, dívá se tím druhým. Ha? Já myslím, že $2000 by je mohli přimhouřit obě, co? A 2x2 jsou 4. Já mám přece taky 2 oči, ne? Dobře, tedy 4000. Byl jsem si jist, že se přátelsky a rozumně dohodneme. Vláda Spojených států nebyla nikdy štědrá ke svým agentům, co? Ta věc je uzavřená. Samozřejmě. Moc nás těšilo, pánové. Snad se brzy opět uvidíme. Murdochu, co pak musíte vždycky dělat tak pekelný randál? Murdoch říkal, že by vám rád zavřel oči jinými metodami. I když já osobně vždycky nesouhlasím s takovými metodami. Ano, možná, že má pravdu, pane Parker. Ale někdy je lepší si to řádně promyslet. Přesně tak. Vrátíte se do Taskozy? Ne, protože bych... Zpátky do Senoze. Takže brzy poznáte, že se tu neděje nic, co by mohlo v nejmenším zajímat vládu. Jo, zejména od té chvíle, co se člověk dívá s zavřenýma očima. Už pojedeme, poručík. Ha! Ha! Varujte naše lidi v Senoze, a to hned, příteli. Prosím vás, šerife, pojďte s námi na naši misi. Jste horší než smečka supu. Šerife, musíte nám pomoct, jsme Američani jako vy. To jste mě rozesmál. Možná, že pro vás je to legrace, ale pro nás ne. Jděte, zbysta, dejte mi pokoj. Ano, seniore, ale řekněte těm měchům, aby přestali. Co chceš dělat, Pablito? Tak tenhle šerif se mi nelíbí. Mně taky ne. Pánové, vítejte do Sanoze, odvezu vám koně do stáje, pěkně vyhřebelcujem. Budete moc spokojený. Vážně? Jestli ten monokl svědčí o spokojenosti, tak ty koně radši nechte tady. Ne, pane, tohle není za koně. Dobře, tak na ně dohlídněte. Moc děkuji, pane, moc děkuji. Pistole. Jaké pistole? Vaše pistole, tady se nesmí nosit zbraně. To jste vymyslel sám? Ne, ale stejně je to dobrý nápad. Nikdo tady nesmí být ozbrojen. Takový je tady zákon. A nezapomínejte na to. Kdybyste to chtěli obejít, vykopnu vás, než smočíte zobáky. Máte pořád tak dobrou náladu? Ne. Někdy je to i horší. Tady. Dobrá? To jsou ti fízlové, víte, jak nás před nimi varovali. To je ale sešlost, co? Znáš někoho? Ten, co mluví, je Reep Smith, zloděj dobytka. Je dobrý? Ten uprostřed je Lenny Smith. Dobrý na vloupačky. A ten druhý? To je Stingary Smith. Pistolník, úspěšný zabiják.
Drsnej zákazník. Uklidni se. Čau. Teď se nedívej, ale jeden z těch 3, kteří nás cestou míjeli, ukazuje na tebe a směje se. Zdá se, že se moc dobře baví, pořád se na tebe se smíchem dívá. Tak tedy, jak se máte vy dva, co? Možná mě taky rozesměješ. Hele, vztáhl na tebe ruku. Sedni si. Jestli to uděláš ještě jednou. Vymlátíme vás tady všechny. Proč vy? Nevadilo by vám, kdybych se zeptal, jak jste to udělali? Dobrý. Tady, sedni se. Tomuka, Tomáš. Ty jsi mě praštil do ucha, Shakespeare, a já do zadku. Ty moucho. To máš za tu řvaní na vás. Hej. To je směšný. Jedna, dvě. Hele, federál! A jedna. A dvě. A 3. Proč vy? To je prašivá banda. Jo. Tenhle jde s námi? Tak naschle. Asi je na ně vypsaná odměna. Jo. Jak je? Vy jste se snad všichni zbláznili. Kolikrát ti mám říkat, aby ses tu neukazoval? A do toho. Zdravíčko, šerife. Co pro vás mohu udělat? Pro začátek nám můžete dát $500 za tohle zboží. Jistě to udělám. Kde jste chňapli? Ve městě. Ne. Jo. Zavřete je, šerife. Jistě, jistě. No tak. Hněte sebou. Jděte dovnitř. Ty taky jdi dovnitř, pohyb. No padej, padej. Hejte, šerife! No padej a buď tichá. Pohyb. Zase, že nevědí, s kým mají tu čest. Jo. Podepište to.
rovných 500. Dobrý. Tak naschle, šerife. Zatím. Správně. No, malé jsem zapomněl. Pozdravuje vás pan Parker. Děkuji. Hele, počkej, tak vy jste ti dva. Jo, to jsme my. No a co s nima? Pracujou pro Parkera, ne? Stejně jako všichni v Senoze. Jak v čem je problém? Myslím, že není důvod je držet zavřený, ne? Co vy na to? Nechte je tam pár dní sklidnit. A aby to vypadalo autenticky, nechte si svázat ruce a vypište znovu $500 na jejich hlavy. Živé, jestli chcete, jo? Víte, že Parker si nepřeje návštěvy na misi a pohyb v její blízkosti? To víte, že jo? Řekl bys mi laskavě, proč se tady potloukáme jako zlodějí koní? Pro začátek. My jsme zloději koní. Aspoň se snažím tě to naučit. Tak na co čekáme? Až ty koně přijdou k nám? K čertu s těma koněma. Radši bych jel na tu misi. Nevím proč, ale něco mi napovídá. To je nejméně 30 kusů. Víceméně, jestli mám dobrý odhad. Pohyb! Jeď! Tvrdohlavej mesku! 2 unavené muly. 2 co? Pohni! Řekl jsem! Pohni! Asi zase mají potíže s vozem. Jo, jen tak pro změnu. Pomůžeme jim? Ne. No tak! Uvízli jsme a čekáme na zázrak. Stál se, tati. Co se stalo? Hele, zdravíčko. Nepotřebujete náhodou pomoc? Je, a jak? No. Zastavili se a nechtějí sehnout potvory. Tak, se na to podíváme. Hop. To bude hračka, slečno. Pevně se mě chytněte. Jo, vytáhneme je jako nic. Se stmívá, poručíku. Jedem? Počkejte, už to bude. Jaha! No nic. Jaha! Jsou tvrdohlaví, jako muly. Půjdem, nebo ti zlomím vás, slyšíš? Tak jdeme. Podívejte se na ně. Pomalu, hodná. Nevím, co jste jim řekl, ale určitě to zapůsobilo, díky. Není zač. Odjíždíte? Musím přiznat, že ne, zůstanem tu přes noc. Co kdybyste zůstali? Moje dcera je výborná kuchařka. Hej, to asi zůstaneme. Kde to chcete umít? Ještě kousek. Tak tady? Víte, vy jste výborná kuchařka. V životě jsem nejedl vařený fazole tak dobrý. Děkuji. Hvězdy se dnes večer třpití jak diamanty, že ano? Aha, hlavně ty velký. Ty menší tolik ne. Jo, to je pravda. Nikdy mě nenapadlo, že vám agentům nic neunikne. A víte, že řeky pořád tečou jedním směrem? Ne. A víš, že chci říct ty a já. No. Kam jedete? Na sever. A kam? Jedeme na sever. Tam je to hezký.
Já... Přijdu na návštěvu, jestli chceš. Já... Poručíku, nedělejte... Hej, poručíku! Ježkovi oči. Nevěděl jsem, že tajní agenti pracují dlouho do noci. Jo, stejně tak jako zloději koní. No, tak jste konečně zpátky. Poručíku, zdá se, že jste zapomněl, že jsme ve službě. Správně, kapitáne, ale někdy si můžeme dovolit malou výjimku, ne? Ne. To je rozkaz? Jo, to je rozkaz. Madam, slečno, těšilo mě. Nashledanou, mladíku, hlavu vzhůru. Zdá se mi, že je mu líp. Je mu opravdu zle. Kupte mu sud whisky, toho vylečí. Naschle, mladíku. Naschle, kéž by byl každý tak šlechetný jako vy. To byste byli milionáři. Jeden, poručíku. Rozkaz? Hej! Milí hoši. Hele, zítra odjíždí jeden do Chihuahuy. Ne, to je cesta přes hranici. Dostavník bude plný hladových zemědělců. Nejlíp, když pár dní počkáme na dostavník do Houstonu. A kde to přepadení plánuješ, u řeky? Ne, to není jako za dob našeho táty. Nejlepší je přepadnout dostavník na odpočívadle, když se cestující protahujou a kočí nejsou ve střehu. Ale koukni na ně. Jste tu kvůli těm mnichům, seniore? Jakým mnichům? Kvůli těm, co jsou na misi, senior. Podívejte, co dělají. Jdu se vyspovídat ze svých hříchů, pak pro rozřešení a mnich mi udělá takovej monokl. To si musel spáchat moc velký hřích. Ale ne, senior. Kdysi dávno byli mniši svatí muži. Ale teď jsou to ďáblové. Chlastají, chlejou. Milujou se. A když jdem ke zpovědi... Zmlátí vás. Ach ano, seniore, moc nás mlátí. Dobře. Ne, špatně. Ne, chci říct, že se na ty mnichy podíváme. Opravdu, seniore? A jistě. Gracias, muchas gracias, senior. Pablito, oni nám pomůžou? Tebe ten problém s těmi mnichy, co mlátí venkovany, trápí? Ne. Takže jestli myslíš, No, že by... to mě vůbec nenapadlo. Já jen, že nám párkrát dává 4 000, aby jsme přimhouřili oko. A šerif chce, aby jsme vyřídili pár ožralých mnichů. Něco tu smrdí. Určitě to stojí za víc než za 4 000, co? A co? Otevři, bratře, neměj strach. Sisí, otče. Budiš pochválen, Ježíš Kristus. Proč? Vítejte. Zaklepeli kajícný bratr nebo unavený poutník u dveří, pozdravíme ho vždy slovy, buď pochválen Ježíš Kristus. A on by měl odpovědět, navždy pochválen. Aha, teď vás chápu. Navždy pochválen. Ty nebudeš chválit? No, navždy chválím. Vstupte, bratři. Musíš to z nich dostat, bambíno. To si teda piš a neříkej mi bambíno. Divný lidi. Kdo je tady šéf? Řekněme, že já jsem pastýř tohoto stáda. Čeho si žádáte? Řekněme, že tento poutník se chce vyspovídat a tento pocestný si chce odpočinout.
Pocestný bude nasycen a poutník bude zbaven hříchu. Pojď, bratře, následuj mě. Pojď. Madre de Dios. Pojď, vypadneme, pojď. Pojď. Hej, co zase? Hele, kam tu zas jdeš? Do zpovědnice. Taky to mohli udělat trochu širší. To je moje místo, bratře. Ty si klekni z druhé strany té mřížky. Tady si mám kleknout. Můžeš si sednout, jestli ti vadí klečet. No. Je to poprvé, že? Jo, ale taky vidím, že naposledy. Řekni mi, můj synu. Co? Ty jsi se sem nepřišel vyspovídat? Ale jo, kromě jinýho. Čeho jiného? Chci vědět, jestli mi dáš rozhřešení. Napřed se musíš vyspovídat, teprve pak ti ho dám. Hele, já tě varuju, kamaráde. Žádný keci o mně. Ne. Z mé strany určitě ne. Jedně on se to dozví. Ne, buď to zůstane mezi námi, nebo nic. Velmi dobře. Tak začni, synu. S čím? Se zpovědí. No, máma říká... Uvalil jsem mu jednu mezi oči. Pokračuj, synu. No, když mi bylo 12, vzal mě táta sebou a se svým gangem, bandou zlodějů dobytka. Zabili jsme chlapa, ale zdrhli jsme. Byla to dobrá akce. To stačí, synu, prosím. Jo, a co teď? Musíš učinit pokání a projevit upřímnou lítost. Dobrý, tak je mi to líto. A teď mě očistí, jestli máš odvahu. Nechápu tě, synu. Nechápeš? Tak mi dej rozhřešení. Jistě, dostaneš rozhřešení. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako kdyby taky na zemi. Chléb náš zdejší dejš nám dnes, jako je ta psalma. Já tě naučím dávat lidem rozhřešení. Ne, bratře, pomoc, ty ďábel, Až s tebou zatočím, nebudeš potřebovat žádnou pomoc. Uklidni se, nech ho. No, co se stalo? Chystal se k tomu. Začal si najednou povídat sám pro sebe. Pak úskočně vystartoval pravačkou. Chtěl jsem tě jen požehnat, brat. Pravačkou do zubu? Na té misi něco neklape. Ty se teď raději vyspovídej, proč mlátíte vesničany. Ale my je nemlátíme. Mlátí je Lucifer, jo. Lucifer osobně. A znáš ho? Nikdy jsem o něm neslyšel. Asi nějaký profesionál z východu. Aha, jo. Tak až se tu ten Lucifer nebo kdo objeví, tak ho pošli do háje. Pochválen buď Ježíš Kristus. Teď už víme kudy. Ahoj! Hele, podívej. To je ale hezké překvapení. Právě jsme si říkali totéž, co? Jo. Vy nejedete na sever? To jo, ale napřed musím předat nějaký dopis panu Stingary Smithovi.
Starý dobrý Stinger, jo, náš kamarád, ale teď zrovna není ve městě. Aha. Můžeme mu to dát. Dáme mu to, jak se objeví. A kdo mu to posílá? Myslím, že je Murdoch. Jo, bratr Murdoch. Ten mnich, kterého jsme před několika dny potkali. Taky říkal, aby jsme vyřídili panu Stingariovi, aby nezapomněl nastavit strašáky. Jo, takhle to říkal. Dobrý, řekneme mu to. A mimochodem, jak se vede rodině? Mají se dobře na misi. Misi? Jo, ti osamělí mniši krmili našeho malého Ebenezera. Radši se vraťte. To jejich jídlo by mohlo rozbouřit Ebenezerův žaludek. Jo. Tak nashledanou a děkuju vám. Nashledanou. Teď se můžem zabývat tím dostavníkem. A nestavíme se ještě na misi jen tak pozdravit? Ne. Naskočíš na koně a pojedeš to oblídnout na odpočívadlo Apačských vodopádů, protože tam přepadneš ten dostavník, rozumíš? Teď? Ano, teď. To je 20 mil odsud, brzo bude tma. Už jsem řekl. Ty starý krkavče. Pojď k mamince, dítě. Pojď spát. Tati, nejsem unavená, můžu být ještě vzhůru? Dobře, ale ne Je dlouho. krásný večer. Jen se trochu projdu. Jo, ale ne daleko. Ne, tati. Nechoď mimo misi, slyšíš? Mhm. Ahoj. Ahoj. Co pak to tam děláš? Co tu dělám? Jsem ve službě. Na zdi? No ano, na zdi. Kapitán mi nařídil, abych tu zeď hlídal. A tak... Počkej tam. Jo. Aha. Hopla. Byl jsem ve službě na zdi. Měl jsem na zdi hlídku. Jestli chceš chlastat celou noc, vem si flašku na pokoj, protože o půlnoci zavíráme. Co to děláš? Kde je šerif? Zmizel. Co? Pryč, hombre. Už díl než týden. Nevíš, kde bych našel Stingary Smise? V base. Jak to? Base? Jo, v base. A kdo ho tam zavřel? No zřejmě šerif. Jo, no tak žádnej div, že zmizel. Ha. Jdeme. Kolik je hodin? Přesně 10 hodin. Jdeme. Asi jsou ještě ve městě. Co chceš dělat? Zlikviduju ty dva fízly. Ale na to teď není čas. Kromě toho bych si s nima nezahrával. Jak to myslíš? Že to nejsou o nic větší fízlové než já. A oba střílejí zatraceně rychle. Opravdu? Jo, sakra. Teď nasedni a pojď za mnou. Parker má další várku pro Gonzales. Máš mě rád. Ty jsi to řekla. Usadíte se tady? Chtěli bychom. Je tu dobrá půda.
Představený nám chtěl dát jejich starou farmu, ale biskup to zakázal. Biskup, jo? Biskup. Asi, že jsme protestanti. A proč jste mu to řekli? Otevřete! No tak sakra! Otevřete! Běž rychle do vozu, jdi. No běž. Už jsou zase tady. Pospěšte si, bratři, rychle. Pospěšte si. Kdo je to, otče? To je González. Čerlovem, rychle otevřete bránu, než jim vyloví. Otevřte bránu, nebojte se. No tak, ujděte z cesty. Pochválen buď Ježíš Kristus. González se svými muži. Karamba. Studna je skoro plná. Pojďte, chlapi, jdeme do práce, jdeme. Jasně. Panenko skákavá. To váží skoro tunu. Hele, modlit se můžete později, práce vám neuškodí. Dobře, jdeme, bratři, pak se pomodlíte. No tak dělejte rychle. Rychle, hoši, rychle. Kdo je poslední, kapitáne? Dobře. Fraterníku, Jo, jsem tu. jsem tu. Jacinto, přines ty prachy. Ano, pane. Hoď to na Fraterníku, tady. To je $50,000, bratře. Opatrně. Nebo ti senior Parker dá svoje požehnání. Že? Jsi připraven, Jacinto? Tak jdi. Ne. Počkej, Jacinto. Panenko Maria, Bůh vám pomáhej. ochraňuj mě. Všichni praví mniši dají ruce nahoru. A teď všichni praví mniši, strašte ty nepravé. A teď stojící mniši, ruce nahoru. Zastřel ho! Matko, bylo se. Co se stalo, Jesse? Jesse, kam jdeš? Stůj a nehybej se. To je naposled, co jsi střílel proti rozkazu, jasný? Jasný. A zapamatuj si to. Ty jirářský knězi. A málem jsou zabil. Ne, jen jsem ho postrašil, abych zjistil, co tady dělá. Ale třeba mi to rád vysvětlíš. Hej, poručíku, co se stalo? Poručíku? Jo, poručík a tajný agent k tomu. Parker nás za to zabije. A ti mexičtí banditi ti určitě taky. Proč by to dělali? Parker prodává zbraně a střelivo potulným bandám přes hranici. A používá naši misii jako obchodní středisko. Tak jako banku. Zajisté. Tohle si nechám jako důkaz, samozřejmě. Prosím vás, jestli Murdoch nenajde prachy, neumíte si představit, co provede. Můžu vám říct, že neudělá nic, když jsem tady já a můj kapitán. Ale budete stát proti hordě hrdlořezů. A vy si myslíte, že jedna horda stačí, aby vyděsila 2 tajný agenty? Hej. Viděl jsi Stingary Smise a jeho hochy? No, vlastně jsou v base. Cože? Jo. Šerif se vrátil, znovu je zavřel a zase zmizel. Jdeme.
Co je? Tak dobrou noc, senior. Kolik je hodin? Kolem 10. Sežeň klíče. Jo. Zase vás zavřel. Musíme se mu hodit. Já zabiju toho tlusťocha. Padáme. Jestli jo, tak... Poslední věc, kterou děláš. Vaše zbraně, hoši. Máš zatracenou kliku. Máš teď na vrchochu. Ale až se dostanem ven. Kde jsi byl do háje? Promiňte, pánové. Po 10. je tady v baru samoobsluha. Tak dobrou noc a naschle. Cabrones. Skurvysyni. Co ti tak dlouho trvalo mrknout se k apačským vodopádům? Co si myslíš? 40 mil za 2 hodiny, to není špatný. Jak to vypadá? Smutně, dost smutně. Dost smutně? Pro ten dostavník, ne pro nás. Tak ještě jednou. Už ne. Jo, nechci žádný průšvih. Až tam vyjede ten dostavník. Kam vyjede? Na odpočívadlo u apačských vodopádů. Jo, tak pokračuj. Vejdu dovnitř a přepadnu tě. Ty si půjdeš pro svou pistoli a já budu pořád střílet. Ale ty stejně zvedneš ruce, pak odjedu a ty za mnou, Nastupte si všichni. San Antonio. Tak, jdem na to. Tvůj první dostavník. Jen klid, všechno proběhne hladce. Pane bože, Henry, snad s nimi nebudou žádné potíže, co myslíš? Hrozně se bojím. Neboj se, Agnes, já jsem přece vedle tebe. Já vím, ale stejně. Nedělal bych si starosti, madam. Nikdo, komu to myslí, by nepřepadl dostavník hned za městem, když jsou koně ještě čerství jako kočí od počatí. Ne, věřte mi, pravděpodobně nás teď nikdo nezastaví. Opravdu? No to... Tak, brrr. No tak, odsáhněte koně a žádný legrácky. Jděte sebou, jdete moc pomalu. Ano, pane. Henry, já se tak bojím. Teď ne, Agnes, pro Krista Boha, ne. Má pravdu, Agnes. Henry, řekl mi Agnes. Já vím, drahá, ale ty se tak... No tak, miluješ, tlušťochu, zřejmě to pohyb. zaslechla a... Přestaň kňourat, Agnes. A ty ruce nahoru. Myslel jsi, že to nedokážu, co? Netrap se, Agnes, prosím. Trochu vzduchu by ti mohlo osvěžit mozek, pistolníku. Dobrá, odhoď opasek. A teď naval všechny svoje prachy. Žádný legrácky, ještě tu 1000, bratře. Dělej, než bude pozdě. Ach ne, neobtěžujte se, nechte si ty drobný. No, už musím jít, madam. Tak zatím.
To bylo ale podivné. Tak pojď, Agnes. Vidíš, nic se nám nestalo, jsme pohromadě. Jakže to bylo? Nikdo, kdo má zdravý rozum, by nás přepadl hned za městem. Henry! Dobrý, Henry, probuď se. Typy. Promiňte, není mu dobře. To nic, to se stává dokonce i andělům. Možná, že ne tak často. Někdo přichází. Jede na koni? Ne, pěšky, bratře. Třeba jde někdo ke zpovědi. Možná. To pochybuji. Buď pochválen. Dostaneš kulku mezi oči. Poslouchej. Ne, ty poslouchej. Nechci tě zabít rovnou tady na místě, protože jsi možná můj brácha. Buď mi dáš můj podíl, nebo se budeš domů vracet v dubový krabici. Ty jsi myslel, že jsem tě chtěl okrást? Jak jsi na to přišel? Já jsem ti chtěl jenom dokázat, že jsem se od tebe naučil řemeslu. Co to znamená? To znamená, že nespíš a makáš, ale já taky nespím. A jediný způsob, jak ti to dokázat, bylo dostat se na misí dřív než ty a zmocnit se toho balíku peněz. Fakt? A kde je? Tam na misii. $1000, no tak co ty na to? Podíváme se na to. Jo. Pochvál. Jo. Všechno v pořádku? Díky, že jste přišel. No, teď, když je To je má kapitán, tady povinnost, nemusíme že je ten se ničeho balík. bát. Cože? A ty peníze. Bratře Klemente. My se snad dostaneme Jdi a na přines kloub všechno celé to té slovo. věci. Opravdu si to myslíš? Dělej, Kleme, dělej. Ano. Víte, jsou to farmáři. Ano, to je pravda. Jo, jsou milí. Tady je to, otče, původ všeho. Běž. Není to hrozné, kapitáne. No jo, je to hrozné. Poručíku, připrav vše na obranu, já vezmu náklad na velitelství. Možná, že bude lepší, když tam půjdu já, pane. Ne, raději půjdeme spolu. Co, poručíku? Jo, potom. Dobře, potom. Zatím sežeň pistole a sejdeme se na místě. Jaké pistole? Jo, to je, co? Oni nemají pistole. Otče, přijíždějí! Jen klid, bratři, zachovejte Nastupte si. Snažte se stržet bránu zavřenou, aby jsme získali čas. Zabije nás. Zdržte je. Dobře. No tak, bratři, jdem na to, bratři, jdem. Kam jede ten blázen? Tak to by stačilo, přidejte toho chlapa, Denvere. Otevřete! Tady je dům boží, bratři. Přicházíte-li v pokoji, můžete vstoupit. Hned otevřete vrata. Slibte nám jistotu míru a vejděte. Jistota jen starý žebrák. Dobrá, pryč s pistolemi. Buď sticha, pitomče. Myslíte si, že jste v těch kápích nedotknutelní? Zdá se, že jste se neomezili na pouhé kázání dobrého slova, ale zásobovali jste mé klienty střelivem. Co? Murdochu. Ano. Zbal ty prachy a rozstřílej tu storolu na cimprcam.
Klid si, starý blázne. Co je, Murdochu? V té studni není ani Vindra, pane Parker. Co? Ty prachy. Říkáš si o to? Murdochu, patří ti. Dobrý, tak pohyb. Řekl jsem, padáme. Půjdeš tamhle s těmi ostatními. Zvládli to. Zase vy. Jo, zákon. Odhoďte to, nebo je po ní. O bože, Prosím, bože, odhoďte ne. to, jinak ji zabijou. Zdá se, že je po legraci. Dobrý, stůjte. Wendy, drahoušku. Dobrý, teď klid. Skvělá práce, Murdochu. Jo, a teď se postaráme o ty. Okamžik. Ještě než začneš, zbal těch 50 000, jo? Já. Dobrá práce, hoši. Kam jdeš, ty blázne? Neotravuj. Zůstaň tu. Hej, hoši! Pojďte mi pomoct. Jo, jasně, jdeme. Pojďte sem! Záchra! Můžete to nějak použít? Já ne, zeptejte se jich. Můžete to nějak použít? Počkejte! Otevřte ty dveře! Vyražte je! Řekl jsem počkejte! Je to prázdný. Na ně. Ten balík je můj. Jděte po něm. Trinito, dávej pozor, chytej. To moje. Máš ten balík? Myslím, že ano. Odlítni, komáre. Musíme vyhodit ty kráslivé z tohoto svatostánku. Jděte! Dovnitř. Ne, nedělej to, Tati, ne. Tati, nestalo se ti nic. Sváčněte ty ničemi tvrdě! Já ti dám! Hoďte to ven! Dobře, dobře, počkejte chvíli. Já ti ukážu. Je to určitě zamknutý, kamaráde. Pojď, tvůj anděl strážný bude mít mít práci, když se postavíš tady. Do toho, bratři! Uskrtím
tě. Násilí postrádá sílu, když je rozum převazen. Amen. Ty šťouravej blázne. Ty zdáš. Hip, hip! Hurá! A... Kam jdeš, ty sběrači bavlny? Pojď, tati. Moudrý chlap, co? Tati. Tati. Rychle! Rychle, bratři! Dobře! Takhle. Takhle. Pozor! Nejsi dobrý. To máš. Kdo to udělal? Já. Co je na tom k smíchu? Jdeme! Dobrý, tak jdem! Jedna, dvě, zásah, hop! A co chceš? Hop! A hopla! Co chceš? Chytej! Dělej, chytej! Mám ho! Hoďme ten balík! Dobře! Tati, nedělej to, nedělej. Ne, tati. Tony Parker! To je dýně! Přehoď to přes zábradlí! Bambino, jsi připravený? Jo, ale říkej mi, Bambino. Tady! Jedna, dvě, hop! Podívej, hop! Na co to všechno násilí? Jedna, dvě, tři. Pěkná rána! Pozor, bratře! Přesně jak jsem řekl. Nic nenašli. Jo, ale já si to teď vezmu. S Bohem, poručíku. Nikdo se ani nehne. Měši na jednu stranu a všichni ostatní na druhou. Tady. Děkuji vám, bratře Filipedézi. Nikdy mě nenapadlo, že se sem dostanu. Byl jste statečný. Díky vám, otče, díky. Poslal si bratra Filipedéze, aby přivolal policii. Zbláznil ses? Ne, kapitáne. Já jsem ho poslal. Ne, že bych vám nevěřil, ale protože jsem už nedoufal, že sem dorazíte včas. Udělal jsem chybu? Ne, vůbec ne. Padre? Naši strážní andělé, pane. Bez nich bychom byli všichni ztráceni. Těší mě, pane. Pane? Kapitáne, je čas vrátit se na velitelství. Máte pravdu, poručíku. Víte, že zpočátku jsem si vás spletl s jedním zlodějem koní, kterého pronásledujeme. Haha, to není poprvé, co, pane kapitáne? Jo. Zvlášť. Pane, tady je 50 000 z těch párkrových kšeftů. Vemte je soudci. Ale ta úžasná podoba. Pane? Vypadáte, jako byste z oka vypadnul tomu pitomci. Určitě se mýlíte. Kapitán chytil 5 párkrových chlapů. No, ty peníze stejně patří vám podle zákona. Úžasná podoba. Máme slušný honorář. No, vláda na vás může být hrdá. S Bohem. Naschle. S Bohem. Padre?
No, neboj se ničeho. No, tak zvedni hlavičku. Tak, no. Milej kluk. No. Ne, tam ne, tak. Doufám, že jsi teď spokojený. Celá ta práce a hromada peněz je v háji jen proto, že tě poznal velitel jízdní policie. Jo, Fakt se ti nedá věřit, to je pravda. V českém znění Pavel Trávníček, Jiří Zahajský, Irina Hrubá, Eva Kubíková, Jaromír Meduna, Jan Hančlík, Karel Richter, Roman Novotný, Bedřich Šetena, Miloslav Študent, Milan Slepička, Miroslav Sajc, Hana Talpová, Jiří Valšuba, Jakub Sajc, Pavel Vondra, Antonín Navrátil, Jiří Zavřel, Jaroslav Toť. Překlad Evelina Koublová, zvuk Tomáš Bělohradský, dialogy a režie českého znění Bohdan Tůma. Pro Puppet Production připravila tvůrčí skupina Josefa Petráska, Studio Butíkov 1996.